Třetí dítě na cestě, taky pořad duety, který chystá Česká televize, nabitý diář, to všechno spojuje našeho dalšího hosta Petra Koláře. Vítám vás, začalo, dobrý výborně. Den. Dobrý den. No já třetí dítě, ale já to takhle jako rychle to, zmíním, to je taky, dítě, ale to je taky dítě, to je moje dítě, to je čtvrté dítě, to je moje dítě a to teďka vyšlo, to se narodilo právě teď. Myslím, že není ukřivděné tvoje dítě, které je zatím v bříšku ještě tvé ženy, ale ukažme, co je dečko. Tak k tomuhle čtvrtému dítěti se určitě dostaneme taky, možná i uslyšíme nějakou ukázku v našem vysílání. Já se ale zastavím u toho třetího, které je na cestě, kdy vykoukne na svět, kdy čekáte, miminko? Čekáme, máme termín 6. prosince, což je na Mikuláše. Takže střelce. A to si myslím, že by byl dobrý fór. Jsme zareagovali, že jsme obě střelkyně. Fakt? A to jste hezky na to. Takže to bude do party jediné, to je skvělý. Ale já si myslím, že to nevyjde, že jo? Protože vím, že kluk se narodil dřív o 14 dnů, jako proti termínu, takže... Možná to bude dřív, možná to bude později, ale kdyby to bylo 6. prosince. Petře, já se zeptám, dnes probíráme pediatry, máte už vybraného pediatra, asi máte vzhledem ke staršímu dítěti. Tak jasný. Řešíme tyhle ty věci, spíš teda manželka, já se vždycky nechám podat, ale jo, žena je taková prostě starostlivá a stará se o nás. Já se na druhou stranu taky starám, takže máme rozdělený úlohy. Ne? Jak vy jste vlastně starostlivý tatínek, protože někteří to nechávají na těch maminkách a někteří jsou naopak takový ty budoucí pečliví otcové, kteří se těší na porod, vědí o tom pomalu víc než ta maminka jako taková. Co vy jste za budoucího a vlastně i současného dvojnásobného tatínka? Já musím říct, že o tom vím taky skoro úplně všechno. Ale vždycky, až když k tomu dojde, tak se skácem, jako, jo? Protože ten nával těch emocí je tak intenzivní, že vím, že u kluka opravdu jsem byl od začátku až do konce, bylo to dlouhý, byly nějaké bolesti a takový, a ta příprava, fakt byli jsme tam asi 11 hodin. A já jsem mezi tím ještě odběh odehrát představení. Vrátil jsem se, že na ještě prostě furt. Byl jsi schopen vůbec hrát to představení, když jsi věděl, normálně jsem to odehrál, ale fofrem teda. Fofrem. A bylo to super, vrátil jsem se do porodnice a všichni jsme to prostě prožívali a musím říct, že jako ty emoce byly tak silné, že jsem právě ženě vzal ten kyslík a musel jsem se nadechnout, protože jsem byl fakt úplně hotový, jako. Nepřeháním prostě, ne, že bych tam jako sebou sek, ale byl jsem hodně na měko, hodně. Takže teď bude třetí porod, možná už klidnější nebo ještě větší nervy? Já nevím, možná ještě větší nervy, no. Možná, že já se cítím slabší a slabší. Možná teďka možná mám pocit, že umřu. A budeš to vůbec stíhat být u toho porodu, protože práce je hodně asi. Co já bych rád, samozřejmě, ale to je věc, která se nedá prostě naplánovat, že jo, na den. Máme rozplánované věci, takže prostě budu dělat všechno pro to, abych tam mohl být, protože je to fakt jako hluboký zážitek a doporučuji všem, i ty, co se kácí. A když bychom nakoukli do diáře Petra Koláře, tak asi tam najdeme možná nějaké ještě, jestli autogramiády, nějaké prezentace CDčka, teď jsme slyšeli malou ochutnávku. Určitě, budou to určitě. Duety s Českou televizí. Jak se těšíte na duety? Já se těším strašně. Jak se těší? Já se těším strašně a zároveň se taky bojím. Ale je to věc, kterou jsem ještě nikdy nedělal. Já jsem takhle v žádný soutěži nikdy nebyl. Předtím, jak byl Stardance, tak jsem říkal, když nevím, tak točím na jevišti, ale já točím fakt špatně. Já to, když to roztočím, tak se neumím zastavit, takže já bych nemohl dělat tohleto a tato soutěž mi přišla prostě nejbližší, takže zpívání mám rád a strašně se na to těším. Já jsem to říkala v maskarně, že vám dvěma by to strašně hezky sedlo hlasově dohromady, ale tak my jsme se nepotkali při výběru. Tak to nevyšlo. No, s kým jste vlastně ve dvojici? Já jsem ve dvojici se Simonou Poslerovou, se svou herečkou. Já jsem se s ní potkal ve Vinohradském divadle, právě kde tam hostovala moje žena taky v jedné hře. Takže jsem měl možnost prostě jí maličko poznat a je to fajn holka, která prostě je pro srandu a je s ní fajn. Já myslím, že určitě Simoně to s Petrem taky moc sedne. Prozradíš, jakou písničku budete mít v prvním kole, které vlastně bude 31. října, pokud to nepletuje. Můžu to říct? Já myslím, že to můžeme to už tajný. Říct. Já myslím, že už se to říkalo někde, ale nepamatuji. Ale že to pro diváky potom nebude překvapení. Aha, tak to neříkej. Tak bude to hezká písnička. Taková, pro dva. Čemu dalšímu se věnuješ, kromě duetu? Čekají ty teď nějaké koncerty, představení? Já musím říct, že díky tomu, že jsme v tom očekávání, tak já jsem nechtěl moc koncertovat, takže jsem muzikálu Monalíza, což je pár termínů, kde hraju. Teď se starám takhle o tohleto děcko, který je dřív na světě.
A fakt oba prostě čekáme na tu chvilku, kdy to přijde a těšíme se. Moc. Co třeba bubny zahálejí, protože vy jste studoval vlastně původně bubny, hrál jste na bicí. Bubny nezahálejí, já mám barák plný bubnů. A fakt, jako, takže bubnuje celá rodina. No. Jako když mám chviličku nebo relax, nebo nějaký splín, nebo prostě potřebuji se z toho vybubnovat, někdo prostě se potřebuje vyřvat, tak já se z toho vybubnuju a je mi dobře. Fakt je to výborný relax, nejenom, že hrajete na nástroje, ale prostě očistí to tělo. No. Říká se, že bubnuje celá rodina, řekne nám vůbec, jak jsou staré tvoje děti a věnují se muzice? Tak já mám z prvního manželství dceru, který bude 21 let. Mám teďka syna, který mu je 7,5, nastoupil do první třídy, takže jsme měli taky takovou velkou docela změnu. No a prostě teďka nevíme, co to bude, tak jako čekáme. Nevíte, co nevíte? Já to nevím. Já to nevím, že na to jistě ví, ale je tak solidární, že mi to prostě neprozradilo a já to nechci vědět. Vážně? Já mám rád to překvapení. Právě to je ještě umocnění tím, že jste u porodu. A ještě nevíte, co to bude, prostě tak to je A. Jako, tak to je se nedivím tomu kyslíku. To je na infarkt. No a věnují se teda hudbě děti? Já, starší dvě zatím. Já prostě nějak netlačím a nechával jsem tomu volný průběh, protože tak jsem byl i já vychovávaný. Takže samozřejmě mají chvilku, tak se mě zeptá, hele, můžu si zahrát? Říkám, tak se děje zahrát. Nebo hraju, přijde. Jo, takovou formou prostě netlačím. A zpívají taky? Zpívají se všude, ale já prostě nedávám je někam do zborečku, nebo to nějak nevedu, no. Nemyslím si, že by to bylo úplně, takže mladý hraje fotbal prostě, jo, a tohle to jenom tak okrajově si zaspíváme spolu v autě, no. Nechceš, aby z toho byla taková ta povinnost? Nechci, mám pocit, že to není úplně dobře, no. A co vlastně u vás dál, protože muzikály těch už je plejáda, ty bychom ani nestačili vyjmenovat, další hudební dítě na světě, další dítě normální na světě, co bude dál, kam míří Petr Kolář? Já bych byl strašně rád, kdybych mohl dělat tu práci, kterou dělám furt. No, mě baví muzika, baví mě zpívání a to mě velmi naplňuje. Takže kdyby mi zdraví dovolilo a všechno prostě okolnosti k tomu, tak rád bych v tom pokračoval. Prosím, pokračuj. Držíme palce, děkujeme i za CD. To už je konec dneska, ale neprozradíme, že si je odnesou dneska některé naše divačky nebo diváci, protože Petr nám je nechává do soutěže. Necháváme tady a poslechněte si. Jestli se ti tady moc líbí, tak tady můžeš zůstat, můžeš se podívat, jak budeme vařit třeba. To abych si dal nudle, jsem slyšel. Ano, budou moc dobrý. Já miluji thajský nudle. Tak si počkej, dostaneš. Budou už. Tak jo, tak já zůstávám. Naschle. Tak jo, děkujeme za tím. Děkujeme, Petře.